Dobrý den, mé jméno je Ondřej Šoupal a rád bych vás tu přivítal u dnešní třetí přednášky. Aktuálně budeme mít téma chytrý kostel a ne jak souvisí otevřený software s církví. A David Indra nám poví, že i tak historická budova jako kostel může skýtat mnoho moderní techniky. Předávám slovo Davidovi. Je to vaše, Davide. Tak já přeji všem dobré dopoledne a děkuji za příležitost, že tady můžu být. Na OpenAlt vždycky rád jezdím, tak jsem rád, že se toho můžu zúčastnit jednou i z druhé strany. Tak skutečně ten papírový název té přednášky je Chytrý kostel, ale ono to zní tak trochu zvláštně. Vlastně měl by to být takový průřez tím, jaké všechny technologie se v tom kostele, o kterém chci mluvit, nebo který se mě týká, tak jaké se tam používají a že to vypadá pouze jako historická budova a něco církevního nezajímavého, ale ono uvnitř se nějaké ty technologie taky využívají, tak to chci představit. Na začátek bych ještě řekl, kdo jsem. Nějaká konvenční fotka může vypadat tady tak, nějaká trochu méně tradiční pak vypadá takhle. V těch kostelech míváme varhany, různé, některé lepší, některé horší, tak v tom kostele Povýšení svatého kříže v Prostějově máme takové větší a docela spravené, tak jsem tam varhaníkem, je to jeden z mých koníčků. Tak to potom vypadá ze spodu. No a profesně tedy jsem především vývojář softwaru. Můj hlavní obor je .NET, technologie kolem .NETu. Dělám ve firmě Monet Plus, která sídlí ve Zlíně. Ale kromě tady toho, což je moje nějaké hlavní oborové zaměření, tak jsem tedy, jak asi z toho vyplynulo, katolík a varhaník v tom kostele. Taky bych se nazval hackerem, protože jsem hodněkrát i na OpenAltu slyšel, že hacker není jenom to negativní, ten, kdo útočí na systémy, ale vlastně ten, kdo si ty systémy rád ohýbá podle svých potřeb a podobně. Taky moje velká záliba je integrování různých systémů do sebe a práce s API, různé propojování všeho možného, takže integrátor jsem asi taky. No a rád udržuju servery, ale vlastně různé věci kolem toho, nějaké Raspberryčka, síťování a tak, všechno mě to zajímá. To je ten kostel, kterého se vlastně ta přednáška nebo ten průřez primárně týká. Je to takový větší kostel, hlavní kostel v Prostějově, to je nedaleko Olomouce, kdyby tady byl někdo, kdo se dívá i z Prahy, tak kdyby nevěděl. Máme tam vysokou věž, která byla vidět na obrázku, z ní máme pěkný výhled, i když třeba není úplně pěkné počasí. Máme tam několikatunové zvony, máme tam zajímavé pohledy, když se stmívá. Tak to vypadá vepředu, tak to vypadá směrem na druhou stranu. No, jenže jsme tam začali řešit takový problém. Přišlo jaro a s jarem přišel covid a ty opatření nám postupně umenšovaly množství lidí, kteří mohli být účastní na nějakých těch mších nebo dalších akcích, co se v tom kostele odehrávají, tak jsme začali řešit, jak s tím naložit, jak těm lidem zprostředkovat nějaké setkávání, když tam nemůžou být osobně. Samozřejmě ve hře byla i možnost dlouhé dovolené, protože to je perfektní, vlastně nemůžou chodit žádní zájemci o žádné služby, no tak se zavřeme a nebudeme nic dělat, no ale pak z nějakých morálních důvodů bylo vyhodnoceno, že by bylo lepší se asi trochu snažit a něco dělat. Takovým aspektem, na který bylo potřeba brát ohled, tak je, že ten věkový průměr těch účastníků nebo těch věřících není úplně nejnižší. Kéž by to tak bylo, ale spíš ten průměr je někde ve vyšší kategorii, což bude potom vidět i na nějakých statistikách. Takže když jsme řešili, jakými platformami oslovovat vlastně ty naše typické účastníky, tak třeba věc jako je Facebook, tak fajn, Facebook jsme si založili, nicméně jak je i na tom obrázku vidět, tak doteď tam máme 130 lajků lidí, kteří nás tam sledují a to není úplně moc, když se zváží, že do té farnosti nebo do toho kostela za neděli chodí 500 lidí, tak to je menší zlomek, chtěli jsme něco lepšího. No, taky samozřejmě máme webové stránky, nicméně
ty webové stránky jsou trochu z minulého století a stydíme se za ně a navíc to není úplně tak rychlá forma komunikace, kterou jsme v tom covidu potřebovali. Tak další možnost, kterou jsme pak viděli i u nějakých vlastně sousedních kostelů nebo dalších, kteří se snažili něco dělat i v těch stížených podmínkách, tak byly živé přenosy. To znamená, že to, co se v tom kostele běžně odehrává, tak se vlastně odehrává za zavřenými dveřmi a to, co se děje, tak se tedy přenáší na internet a je snaha udělat to, co nejjednodušší, aby to portfolio za uživatelů, kteří by se na nás dívali, bylo co největší, aby to bylo jednoduché pro ně se k nám připojit. Tak vznikl YouTube kanál, byli jsme tedy jedni z prvních, kteří to nějak se snažili uchopit trochu lépe a ne tak, že vzali notebook, otočili webkamerou dopředu a takhle streamovali, ale tak už od začátku jsme věděli, že takhle amatérsky to dělat nechceme, že by to vlastně snižovalo úroveň toho, co se tam odehrává. Tak je taky vidět, že i na tom počtu odběratelů se to odráží. Máme tam kolem 650 odběratelů a když nám na tom jaře chodili různé ohlasy, tak ty ohlasy byly třeba někdy i ze Slovenska a z různých vzdálených měst po České republice, kde jsme nikoho neznali a kde oni se na nás proklikli přes internet a přes různé další stránky. No a je vidět, že tam máme poměrně hodně obsahu, máme tam stovky videí, protože my jsme vlastně šli tou cestou, že veškeré dění, které se v tom kostele běžně odehrává, tak budeme přenášet. Ne, že to omezíme a budeme přenášet jen něco, ale že přeneseme úplně všechno, takže tam tedy máme skutečně stovky videí. Jsou tam nějaké statistiky, potom v tom vrcholu na jaře jsme tam měli kolem 5000 zhlédnutí, tady to píše za sobotu, ale ono se to dá brát vlastně jako víkend, protože ten nejsilnější den je neděle, v neděli většina těch účastníků chodí. No a nějaké ty největší vysílání, které jsme měli, tak se pohybovali v těch stovkách aktuálně připojených uživatelů nebo účastníků. Dalo by se říct, že ke konci té koronavirové epidemie na jaře jsme měli kolem 500 účastníků za ten jeden nedělní přenos a přitom v neděli jsme měli dva, takže dá se říct, že docela hodně lidí jsme oslovili a to nejen z té naší farnosti, to znamená z toho okruhu lidí, které oslovujeme obvykle, ale i z vzdálenějšího okruhu, z jiných měst, kde například žádné přenosy nikdo nezajišťoval a podobně. Tak tady je vidět, odkud se ti uživatelé proklikávali. Většina šla po staru vlastně přes ty naše webové stránky. Tady je ta doména sice zobrazená špatně, ale jedná se o ty naše farní webové stránky, kde byl odkaz a vždycky pořad toho vysílání, co se bude dít. Potom je vidět, že někdo se proklikával taky přes Facebook, protože příležitostně jsme to tam sdíleli. Třetí v žebříčku je mšeonline.cz. To je takový zajímavý portál, který vytvořil nějaký nadšenec a který vlastně zhlukuje veškeré ty živé vysílání, které ty kostely na jaře začaly dělat. Takže pak v neděli tam třeba bylo vidět 20 různých možností, kam ten účastník se může připojit. No a potom někteří se proklikli přes vyhledávání na YouTube, někteří hledali už pak přímo nás. No a tady je právě vidět nějaká ta demografie podle věku. Je vidět, že vlastně čtvrtina těch účastníků údajně má 65 a více let. Takže bylo potřeba klást velký důraz na to, aby to uživatelské rozhraní bylo co nejjednodušší. Vlastně to, co oni už uměli, tak bylo otevřít si ty webové stránky a když stačilo pouze se prokliknout přes ty webové stránky a přes jeden odkaz na to vysílání, tak to bylo pro ty účastníky a pro ty zájemce ideální. Tak proto jsme to tak udělali a nechtěli jsme žádné složitější řešení, že by třeba museli stahovat nějakého klienta nebo tak. Nicméně OpenAlt je technologická konference a tak to primární, o čem tady budeme mluvit, tak jsou ty technologie. Začínali jsme nemoc slavně, měli jsme už nějakou webkameru, měli jsme Wi-Fi kameru, se kterou se dalo na dálku pohybovat a kterou už jsme v tom kostele měli umístěnou, protože vlastně ten varhaník je asi 40 metrů daleko od toho, co se v tom kostele vepředu děje a nevidí tam, takže potřebuje nějakou kameru, aby to dění viděl. A tak tuto kameru jsme na to použili.
A také už jsme měli nějaký kvalitnější USB mikrofon, což je tady ten Zoom H2N. A ve výsledku to vypadalo tak, že ten mikrofon se postavil asi metr nebo dva metry od reproduktoru, tím vlastně bral zvuk z ozvučení v tom kostele. A zároveň to byl reproduktor na kůru, takže ten mikrofon snímal i ty varhany. To je vlastně důležitý aspekt toho řešení zvuku v tom kostele, protože ty varhany se těžko snímají, respektive běžně žádný mikrofon pro ně stanovený nebo přichystaný není a řeší se mikrofony jenom dole pro ty lidi, kteří mluví. Nicméně, když jsme to chtěli přenášet, tak jsme museli nějak řešit i snímání těch varhan. No, takhle to potom vypadalo, když se po nocích ladilo, aby zvuk a obraz byl synchronní, protože to byla asi největší bolest těch našich přenosů, nebo s tím jsme ze začátku velice bojovali. Používáme teda Open Broadcaster software, nicméně měli jsme tam často problém tu synchronicitu sladit, tak pak to po nocích bývalo zajímavé. Taky jsme experimentovali třeba s tím rozběhnout RTSP server na Androidím telefonu, což se odsvědčilo poměrně dobře, protože když byly Velikonoce, tak tím, že jsou trochu komplikovanější a hodilo se nám mít i nějakou další kameru, se kterou jsme mohli hýbat. No a tento telefon na to byl dobře použitelný. No nicméně, potom jsme se nějak zlepšili, protože ta kamera, ta IP kamera, kterou jsem předtím ukazoval, tak sice udává, že má rozlišení 1080, nicméně to nebyla pravda, je to pouze přeškálované 720p, takže jsme pořídili nějaké opravdové nebo pořádné IP kamery, které sice obvykle se používají na dohled nebo zabezpečení, nicméně nám se na toto hodili výborně. Protože IP kamera to jediné, co dělá a co umí dělat dobře, tak je vytvoření nějakého RTSP streamu, se kterými my si pak už můžeme dělat, co chceme. A to se nám výborně hodí na to, aby jsme to zaintegrovali nějak automaticky do toho OBS. Nicméně pak je tady ten problém se zvukem, protože tam nechceme mít jen tak postavený někde navíc mikrofon. Tak jsme to vyřešili plně digitálním mixážním pultem, který má USB výstup. A do tohoto mixážního pultu přímo jdou všechny mikrofony z toho, co se děje dole. A také je tam připojený mikrofon, který je asi na 60-metrovém vedení a je zavěšený v kostele a snímá zvuk těch varhan. Nicméně jako hlavní bolest tady toho řešení, které vlastně vypadalo tak, že při každém přenosu bylo potřeba, aby někdo seděl u toho notebooku, přepínal scény, hlídal, že kamery běží, že mikrofonu se nevybíjí baterka a podobně, tak se ukázalo, že vlastně ten lidský prvek je největší problém. Hlavně, že tam vždycky musí být jeden člověk. Slyšíme se? Už se slyšíme, protože... Já teda slyším, já jsem moderátor, ale vidím, že se tady všichni ozývají, že vypadl zvuk. Vidím, aha, tak nevím, ale... Ono se tady, můžu zkusit napsat. Už počujem, někdo píše, tak už je to asi dobré. Zlobí, je to možné. Asi nějaký problém na serveru, tak nejsem si jistý, který slide teda vypadl. No tak pokud nebyl slyšet tento slide, tak bych jenom tedy řekl, že jsme se od té Wi-Fi kamery posunuli na nějakou opravdovou IP kameru, která ten RTSP stream dělá pořádně a ten digitální mixpult. Nicméně ten lidský prvek, který byl největší bolestí, musel u toho pořád někdo sedět. Kromě toho, že musel sedět u toho OBS, tak bylo potřeba, nebo je potřeba nastavit YouTube, založit tam ten živý přenos. No a vlastně takový další problém je, že vzdálenost toho mixážního pultu je obrovská od toho místa, kde ten režisér nebo ten, kdo ovládá OBS, tak kde ten sedí, protože ten ideálně sedí někde vzadu v kostele, aby nebyl vidět, anebo na kůru. Tak to je vlastně problém, který taky bylo potřeba řešit. No, my jsme tedy chtěli nějaké dlouhodobé řešení, které bude použitelné i mimo tu koronavirovou dobu, které budeme moct příležitostně použít a nebude potřebovat žádné složité nastavování nebo zprovozňování, že bude stačit udělat pár kliknutí, které udělá nějaký like a začne to fungovat.
No tak, protože jsem se tam tedy angažuji já tak a vyvím v .NETu, tak jsem se rozhodl tak, že .NET bude ta věc, která bude celou tu aplikaci řídit, že bude vlastně nějaká dotnetí aplikace, která bude řídit to OBS, která bude řídit to propojení zvuku, muxování zvuku s videem, aby tam nebyly problémy se synchronicitou toho zvuku s obrazem. A tak jsme potřebovali ale server, kde ta dotnetí aplikace poběží. No, tak jsme ho pořídili. Máme tam takovou menší rackovou skříň, server od Supermicra, se ZFS samozřejmě, protože asi to je jedna z dvou možností, podle mě tedy, jak použít nějaký normální souborový systém pro dnešní dobu. No a když už máme server, tak musíme tedy vyřešit to, že ten mixážní pult od toho režisérského stanoviště je daleko. No a protože jsem si vždycky hrál s Raspberryčkama, tak jsem si říkal, že pomocí toho by to určitě šlo vyřešit. Tak tedy, no ta myšlenka byla, že to Raspberryčko bude připojené k tomu mixážnímu pultu a bude dělat nějaký RTP stream z toho zvuku, který poteče směrem na ten server, kde běží ta dotnetí aplikace a to OBS a tím vlastně tu vzdálenost budeme mít vyřešenou. Nicméně, když už jsme věděli, že umístíme nějaké Raspberryčko dolů do přední části toho kostela, tak je s tím spojená taky jedna další věc. V kostelech bývá obvykle číselník písní, což je taková škaredá krabice pověšená na zdi, která často vypadá takhle, nebo někdy jsou to segmentové displeje. Je k tomu nějaký rádiový nebo infračervený ovladač, kterému věčně dochází baterky a samozřejmě náhradní nikdy nejsou. Tak přišla taková myšlenka, že to řešení přenosu zvuku a ukazatele toho číselníku propojíme dohromady. Když už tam máme Raspberryčko, které má dva HDMI výstupy, tak proč by nemohlo vlastně zobrazovat i něco jako ten číselník? Tak vymyšlené to flow vypadá tedy tak, že bezdrátové relé, které vlastně se sepne po odjištění alarmu, to znamená, když někdo přijde do kostela, tak zapne napájení té rekové skříně. No, teda rekové skříně, tu jsme na začátku neměli, no a pak jsme ji měli. V té rekové skříně je teda jednak ten digitální mixpult, pak jsou tam bezdrátové mikrofony, pak je tam to Raspberryčko a předtím je obrazovka, která slouží jako podružný číselník pro ty, kteří jsou v té úplně přední části kostela, protože ti na ten hlavní číselník vlastně nevidí. Tak to flow pokračuje tím, že když se zapne napájení té rekové skříně, tak to Raspberry Pi už sice je pod proudem a vlastně to běží permanentně, protože je nabutované přes Ethernet z toho serveru, přes NFS. Tím vlastně získáváme to, že se tam nečeká nějakou minutu nebo dvě, než ten systém na Raspberryčku naběhne, než by naběhl ten zvuk, ale to Raspberry už je na to vlastně připravené. A jakmile naběhne ten digitální mixpult, což je nějakých 15-20 vteřin, tak to Raspberry to hned zdetekuje, že se připojilo USB zařízení, a spustí ten zvukový proud směrem do toho serveru. Když se taky zapla ta reková skříň, tak se taky zapne napájení těch obrazovek, protože není důvod je mít jinak zapnuté. A jakmile jsou zapnuté obrazovky, tak nic nebrání tomu, aby se zapl Light Desktop Manager, který automaticky spustí dvě Chromia pro každý ten display jedno, a ty jsou nasměrované na tu dotnetí aplikaci, která vlastně obsahuje řízení jak těch číselníků, tak potom uvidíte, že obsahuje i řízení toho živého vysílání. Toto je ještě ten mikrofon, ke kterému je vedení asi 60-70 metrů k tomu digitálnímu mixu, protože to musí vést přes půdu, je to vlastně zavěšené v kostele, je to poměrně komplikované. Ono ty staré stavby jsou stavebně velmi složité a v průběhu času se jejich stav velmi měnil, tak tam není úplně jednoduché udělat to, co by jinde jednoduché bylo. Tady je vidět, že když jsme to zprovozňovali, tak debugovat něco, co visí 5 metrů nad námi, není vždycky úplně legrace, takže člověk potom telefonem zoomuje a fotí si, co tam vlastně je za chybovou hlášku. No
Ale pak se to podařilo a vlastně jsme to zprovoznili jsme to do stavu, kdy oba ty číselníky tedy fungují, zapínají se tím, že někdo přijde do kostela, protože odkóduje alarm. A tím tedy tato část toho nového nebo moderního systému vlastně byla hotová. Ještě jsem opomněl jednu věc, ten číselník, který potřebuje nějaké ovládání, a původní to ovládání bylo přes infračervený nebo rádiový ovladač dálkový z kůru. Nicméně na ten kůr se teď umístil tablet, který jednak obsahuje videostream z kamery, aby varhaník tedy viděl, co se děje. A taky obsahuje GUI, které vypadá podobně jako ten dálkový ovládač, pomocí kterého vlastně ten varhaník nastavuje to číslo. To GUI vypadá nějak takto. Tady na té části může si ten varhaník cokoliv naklikat a je to poměrně jednoduché nebo intuitivní, aby to zvládl opravdu každý. Pomocí té nabídky vlevo dole může přepínat pohledy. Když se děje něco nestandardního, tak si může přepnout na pohled z vrchu. Dobrá vlastnost toho, že v tom kostele máme obrazovku, je, že když se něco situačně změní, tak je možné na tu obrazovku napsat nějaké upozornění pro ty návštěvníky, že se něco změnilo, nebo nějakou aktuální informaci, protože tam může být libovolný text nebo klidněji obrázek. Tady je potom vidět to mobilní rozhraní, kdy člověk, který má androidní telefon, tak si může otevřít ten informační systém nebo tu ovládací webovou aplikaci a může si tam nastavovat pokročilejší věci než v tom zjednodušeném rozhraní na tom tabletu. No a teď tedy k nějakým podrobnostem o tom, jak přesně ta dotnetí aplikace řídí to živé vysílání, protože doteď se to týkalo vlastně jenom toho číselníku nebo ukázky, jak funguje ten číselník. Nicméně funguje to tedy tak, že aby byla zajištěná ta synchronicita zvuku s videem, protože vlastně ty zdroje těchto signálů jsou různé. Jeden jde přes RTSP stream z té IP kamery a druhý jde z digitálního mixu přes Raspberry do serveru jako RTP stream úplně jinou cestou, tak je potřeba si tam dost pohrát s tím časováním, aby to potom sedělo a ti lidé na obraze nemluvili jinak, než co se ozývá z reproduktorů. Vyžadovalo to poměrně složité laborování, ale výsledkem je nějaké FFmpeg volání, které tu časovou synchronicitu řeší a vytváří potom už nějaký výsledný RTSP vstup pro jednoduchý RTSP server, který je přímo na tom serveru, který tam místně máme. Takže pak máme vlastně hotový předchystaný obraz a zvuk v jednom streamu. Používáme dvě kamery na ty živé přenosy, takže máme ty streamy předchystané dva. Kromě toho, že automaticky spouštíme to muxování FFmpegem, tak je potřeba automaticky spustit to OBS. No a to OBS nestačí spustit, ale je potřeba ho ovládat. Velice nám přišlo vhod, že existuje plugin do OBS, který přidává podporu ovládání přes WebSockety. Dokonce existuje i knihovna pro .NET, která využívá tady to WebSocketové rozhraní OBS, takže ohledně toho to nebylo potřeba nic programovat, už to někdo udělal, to je ta dobrá vlastnost open source. No a celá tady ta věc se tady ovládá logicky přes webové GUI. Tady to je vidět, je to takové nepříliš lahodící oku, ale v závěru přednášky uvidíte i nějaké věci, které oku lahodí. Tak tady je vidět, že se nějak spouští ty služby, jednak ta střížná, pak i ty FFmpeg muxery a je tady vidět záznam, ze kterého je patrno, jestli ta služba funguje, anebo jestli například někdo omylem tu kameru vypnul. Dá se to z toho dohledovat. A vlastně, když v současnosti někdo chce založit nebo udělat živý přenos z toho kostela, tak mu stačí webový prohlížeč. Na jedné kartě si otevře tady ten informační systém, pospouští si ty služby, pak si může přepínat ty kamery, což využívá to WebSocketové rozhraní OBSka. A následně potřebuje to YouTube Studio, ve kterém si vlastně založí položku pro ten živý přenos.
a potom ho spustí, když se tam ukáže, že už ten proud videa a zvuku z našeho serveru už přichází. Toto bych časem také chtěl nahradit, nicméně máme poměrně omezené lidské zdroje, takže nestíháme úplně všechno tak, jak bychom si představovali, ale cílem je, že tady bude pouze tabulka plánovaných živých přenosů a automaticky přes YouTube API se ty přenosy na YouTube založí a nebude potřeba to YouTube Studio používat vůbec. Takže vlastně tady se pak jenom zmáčkne spustit, případně se to může na timer spustit i automaticky a nebude potřeba nic víc dělat. Ohledně toho přepínání kamer, tak to je taky možné řešit částečně automaticky, protože ty kamery, které používáme, tak umí přes nějaký hook detekovat nebo informovat o tom, že je na nich pohyb. Takže když my na té detailní kameře uvidíme pohyb, tak prostě zobrazíme tu detailní kameru. A když na ní pohyb nebude, tak zobrazíme ten celkový pohled. Mám nějaké demo, které ale bych asi ukázal, až pokročíme v té přednášce ještě dál. Vrátíme se k tomu. No a kromě tady té dotnetí aplikace, která vlastně obsahuje všechno to, o čem jsem doteď mluvil, tak jsou i nějaké další technologické věci, které v tom kostele a v té vedle stojící faře jsou instalované. Tak především je to nějaká síťová infrastruktura, která zajišťuje propojení všech těch věcí mezi sebou a je potřeba, aby to bylo poměrně výkonné nebo bez chyb, protože když se nám uprostřed živého přenosu rozsype spojení mezi kostelem a farou, kde se nachází ten fyzický server, tak to asi bude problém a nechceme, aby se nám to stávalo. Nicméně vzhledem k tomu, že nemáme mnoho lidí, kteří by na tom pracovali, tak jsme se rozhodli, že to založíme na něčem už hotovém, takže žádný mikrotik nebo něco, o čehož konfiguraci bychom se museli starat. Použili jsme tedy Ubiquiti Unify. Nicméně i to je poměrně otevřená platforma, protože umožňuje přístup do těch zařízení přes SSH, nebrání tomu, takže když bude potřeba něco doplnit, tak přes to SSH se to dá naskriptovat nebo nějaké ty pokročilé funkce tam dokonfigurovat. Tady je vidět nějaká topologie, kdy vlastně ten hlavní router a velký switch se nachází v racku na faře společně s tím serverem, a potom tady je nějaká kaskáda switchů, přes kterou je to připojení vedeno až do toho kostela, kde je potom připojen ten mixpult a ta kamera, která je připojená tady na ten switch, ale to je spíš takový implementační detail. Tady je potom vidět konkrétně instalace jednoho toho zařízení na nějakém starém trámu, který má asi ještě víc než těch 400 let, kdy se naposledy něco opravovalo. Tak je to taková zajímavá kombinace moderní technologie a několik set let starého dřeva. No jenže pak se nám asi uprostřed roku stalo, že do věže toho kostela uhodil blesk, což není u těch kostelů úplně málo časté, ono se to docela často stává, protože často je to nejvyšší stavba ve vesnici nebo ve městě. Nicméně, když už se nám to stalo, tak jsme to na něco v uvozovkách využili, protože usmažilo nám to tedy síťové switche, což nás mrzelo, protože jsme je nainstalovali poměrně nedávno, ale taky nám to usmažilo analogovou telefonní ústřednu. A než ji nechávat opravovat, tak jsme si říkali, že uděláme upgrade. Toto jsou tedy původní domovní zvonky. Tady je vidět, že pro některé lidi občas je potřeba vysvětlit to velice důkladně, protože i to se nám stávalo, že tu ceduli sundali a zkoušeli to. Tak tedy jsme se rozhodli, že přejdeme na IP telefonii, že v ústředí toho telefonního řešení bude asterisk. Nicméně vzhledem k tomu, že je cílem, aby to dovedl konfigurovat i někdo neúplně technicky zdatný, tak jsme se rozhodli pro FreePBX, respektive ten KVM Virtual Sangoma PBX, který oni nabízejí, což je nějaká grafická nadstavba nad tím asteriskem, kde se toho dá hodně naklikat a hodně věcí je tam vyřešených už dopředu. V celém tom kostele a faře je dohromady asi 10 IP telefonů. Šli jsme do stejného typu od Yealinku, taky jsou tam venkovní zvonky.
To jsou nějaké Hikvision KD, poměrně nové. A taky je tam připojení do veřejné telefonní sítě, na které nám visí nějaký telefonní automat a dovede potom rozlišovat ty příchozí hovory na jednotlivé lidi podle toho, jaké číslo si přes DTMF ten člověk zvolí. Tak takhle to vypadalo, když jsme instalovali ty venkovní zvonky. Takhle to vypadalo, když už byly hotové. No a protože už těch služeb, které na tom serveru provozujeme, nebo jsme chtěli provozovat, tak vlastně už přibývá, tak i přichází otázka, jak to nějak oddělit, respektive jak to mít všechno dohromady na jednom serveru, ale zároveň to mít nějak oddělené. Chtěli jsme to tedy především kvůli bezpečnosti, protože občas se nějaká chyba v tom softwaru najde a nechceme, aby nám napadený telefonní server rozboural webové stránky nebo něco takového. Tak používáme jak KVM, tak LXC kontejnery. Na tom KVM momentálně máme tu telefonní ústřednu, protože to byla nejjednodušší cesta, jak mít nějakou podporu k tomu systému telefonnímu, aby jsme nemuseli aktualizovat všechno ručně a všechno vždycky řešit ručně. A ty LXC kontejnery používáme například na web hosting pro další okolní farnosti v podstatě. Máme tam multisite WordPressovou instalaci, pod kterou plánujeme mít asi 25 webových stránek s přibližně 25 adminy. No a protože té techniky a nejen té techniky už se tam hromadí, tak chceme mít nějaké zabezpečovací řešení, aby nám vlastně někdo něco neukradl a tak dál. Nicméně, jak jsem říkal, nemůže člověk řešit všechno, a tak jsme tedy použili opět už něco hotové, stejně jako to Unify od Ubiquity, a to je alarm od Jablotronu, je A100. Máme tam asi 50 periferií, řeší nám to nejen to zabezpečení, ochrana pohybu a podobně, ale řeší nám to třeba i vytápění v některých místnostech. Samozřejmě ne v tom kostele, protože něco tak obřího se vytápět vůbec nedá, ale nějaké přidružené místnosti tam s tím termole regulujeme. Taky to bezdrátové relé, které spíná tu rekovou skříň, tak je také zapojené tady v tomto systému. Nicméně open source nepřišel zkrátka a máme zapojený ZoneMinder, ve kterém běží asi 6 kamer a běží na nich detekce pohybu. Toto se nám osvědčilo dobře, používáme k tomu i tu mobilní aplikaci ZM Ninja, která sice je placená, ale za tu platbu určitě stojí, protože funguje výborně. Včetně toho event serveru, který se dá do ZoneMinderu doinstalovat, tak ta Androidí aplikace potom i zobrazuje notifikace. Což je perfektní, vyhovuje nám to. No a když už tam máme nějakou dotnetí aplikaci a nějaký server, na kterém ona musí běžet, tak tedy se dá využít na nějaké další věci. No ale když to chceme využívat na více věcí a zároveň víme, že časy se můžou změnit a vývojář může zemřít na COVID nebo něco podobného, tak chceme, aby se to snadno nasazovalo. Tudíž je to samozřejmě v Gitu, je to na GitLabu, nasazuje se to automaticky pomocí GitLab CI. Je tam nějaká sada testů, která by teoreticky měla zabránit tomu, aby to někdo tím nasazením rozbil. Ale to nasazení skutečně se odehraje plně automaticky tím, že někdo v CI odklikne job a ono se to spustí. Kdyby měl někdo zájem o to vidět to nějak víc zblízka, tak v této fázi to rád zpřístupním individuálně. Stačí se ozvat na mail, který je v závěru té přednášky. Časem bych to rád open sourceoval, nicméně teď ta doba je pohnutá a je potřeba řešit spoustu věcí ohledně toho covidu, takže není čas ten projekt uklidit tak, aby se dalo open sourceovat rovnou. Tak asi tak. No a když už tedy ta dotnetí aplikace tam je, tak můžeme zkusit digitalizovat nějaké administrační flow, které byly na papíře nebo které jsou na papíře, ale to, že budou elektronické, by vlastně mohlo pomoct nebo zjednodušit práci. Intenční kalendář je věc, která se ve většině kostelů realizuje formou papírového diáře a vlastně ke každé té mši, která se pak slouží, tak se zapisují nějaké poznámky.
Takový diář jsme taky měli, nicméně jsme tady to flow zdigitalizovali a díky tomu máme teď ten kalendář dostupný i z telefonu a vždy, když někoho zodpovědného někdo zastaví, tak ten mu to může zapsat i přes ten telefon a mimo jiné se z toho snadno generují přehledy. Není potřeba to pořád přepisovat do počítače a podobně. Tady je potom vidět, jak to rozhraní zhruba vypadá. Je snaha mít to co nejjednodušší, protože máme tam například i asi 70-letou paní, která s tím pracuje a ku podivu umí si s tím poradit výborně, ale musíme na ní brát ohled, aby to rozhraní bylo jednoduché. No a další flow, které můžeme zdigitalizovat, tak je evidence těch písní, které se na těch mších hrají a těch varhaníků, kteří tam slouží, protože v tom je taky jakýsi systém a bylo by lepší mít to digitálně než na papírku, který je pouze na jednom místě. Je nějaká vize budoucnosti, co by se s tím systémem dalo dělat dál, ale všechno to vlastně vázne na těch personálních nedostatcích nebo jak to jinak popsat. Chtělo by to dokončit tu automatizaci živých přenosů, to znamená i to napojení na YouTube API. Chtělo by to, aby čísla, která se zadají na číselník v čase mše, se automaticky zapsaly do evidence. Chtělo by to, aby se generovaly eCall streamy pro ty, kterých se tím vše týkají, aby věděli, aby na to nezapomněli a měli to v kalendáři. Ono obecně těch nápadů je hodně, ale toho času zkrátka málo. Já budu rád, když třeba i tady se potkám s někým, kdo něco podobného třeba řeší, nebo by chtěl řešit, nebo řešil, a když si o tom nějak mimo záznam budeme moct popovídat nebo napsat nějaký mail, tak určitě se ozvěte, zajímá mě to. Pokud vás cokoliv zajímá, tak se určitě ozvěte. Mám tady nějaké shrnutí, ale ještě předtím bych ukázal to demo, které jsem sliboval. Já zkusím nasdílet tu obrazovku, pokud se mi to podaří. Tak výborně, už se to asi sdílí. A tady je vidět vlastně živě ovládání těch živých přenosů, nebo ten systém. Takže když si tady spustím ty muxery, které mi předvyrobí ty audio-video streamy, které pak jsou vstupem do OBS, tak potom si můžu taky spustit to OBS, to střihové studio, které nabíhá sice chvilku déle, ale on určitě naběhne. A toto je vlastně to jediné, co v tom informačním systému musel ten ovládající uživatel udělat, aby ten video stream šel směrem do YouTube. Takže teď stačí, když jde do toho YouTube studia. A tady je už tedy vidět, že ten živý přenos přichází z toho našeho serveru a můžeme zapnout to vysílání. Tak a teď můžeme si dokázat, že se to skutečně stalo. Já zkusím do té konference přidat tady to streamované video. To zkoušel, tak mi to fungovalo. Tak vidíme, že skutečně jsem teď zahájil ten živý přenos a můžete se na něj podívat. Teď to tedy bohužel přerušilo to sdílení obrazovky, ale já taky můžu nastavit nějaký obsah na číselník, takže já tam něco nastavím a za nějakých 10 vteřin by se to mělo projevit. Už to tam vidím. A když chvíli počkáme, tak se to tam ukáže, taky můžu přes to rozhraní přepnout tu kameru. Už taky zkusím. Tak už vidíme, že na tom číselníku vlastně se zobrazil nějaký pozdrav nebo něco, co jsem před chvílí nastavil a teď se přepla ta kamera, takže vidíme, že skutečně to spuštění toho živého vysílání a ovlivnění toho obsahu je velice snadné pro toho, kdo se o to má starat. Už teď to vlastně může udělat nějaký like nebo člověk, který se do toho jednoduše zaučí. Tak já bych se ještě vrátil k té prezentaci.
Já nevím, jak toho docílit, asi ukončit sdílení videa. Tak, jsme zase v prezentaci. Tak. No, zhrnul bych to tedy tak, že v tom kostele, což je nějaká starobylá stavba a i ti lidé, kteří se kolem církve pohybují, jsou často poměrně konzervativní, tak i v tom kostele nám technika usnadňuje život. Viděli jsme to na těch zdigitalizovaných flow, kdy nějaké ty papírové věci jsme přenesli do elektronické podoby a potom se s tím snáze pracuje, lépe se z toho vytváří nějaké a podobně. Především, co nám to ale přineslo a co jsme od toho především chtěli, tak bylo, abychom dokázali tvořit společenství i v této nelehké době, kdy nám ten koronavirus zabraňuje se setkávat. A za sebe můžu říct, že toto se výborně naplnilo, protože hlavně na jaře se nám často stávalo, že do chatu k těm živým vysíláním nám psali právě různí lidé, různé pěkné pozdravy, navzájem se zdravili a podobně, takže to bylo velice příjemné a vlastně skutečně to společenství, které je základ toho života kolem kostela, tak se podařilo tvořit i takto virtuálně. Nicméně není to plnohodnotná náhrada toho, co se odehrává v kostele nebo té účasti, která obvykle je možná, ale bohužel možná není, tak jsme rádi, že aspoň takto se můžeme setkávat, ale samozřejmě nám to nestačí, takže se těšíme, až opatření pominou. No, závěrem bych chtěl říct, že církev vás nesežere, i když ono to jako zní možná tak děsivě, nebo s církví jsou spojované různé předsudky, tak za sebe bych chtěl říct, že jedna z těch základních věcí kolem toho kostela nebo kolem církve je to společenství. To, že ti lidé se tam znají, navzájem si věří, řeší spolu různé životní situace, mají se navzájem rádi, panuje tam nějaká dobrá atmosféra a podobně. Takže můžete sice slyšet především různé předsudky nebo zlé věci na církev, ale já bych chtěl říct, že za mě se setkávám především s tím dobrem a jsem rád, že mám nějaké společenství, ve kterém vlastně můžu žít. Tak to je jenom takový point za mě, jaká je moje zkušenost a co bych chtěl dodat. Kromě tady toho, co já vlastně v té farnosti dělám nebo co jsem vyvinul, tak existuje i spousta dalších iniciativ. Chtěl bych zmínit hlavně zpěvník pro scholy, což je poměrně nová věc, která sjednocuje přístup k více zpěvníkům, které se v tom kostele používají. Pracují na tom jednotky vývojářů, ale desítky redaktorů, takže toho obsahu je tam hodně. A na rozdíl od toho, co vyvíjím já, tak toto má skutečně pěknou grafiku. Tak kdybyste byli grafici, tak buď můžete pomoct mně, aby to vypadalo lépe, nebo jít do nějakého týmu lepších grafiků, který se motá právě kolem toho zpěvníku pro scholy, kdybyste chtěli se zapojit do nějaké takové otevřené iniciativy. Oni samozřejmě hledají taky pomocníky. No a kromě zpěvníku pro scholy existuje ještě novější věc, to je Glow Space, což je skupina asi 20 kreativců, vývojářů, grafiků, redaktorů a podobných povolání. A je tam hodně lidí, kteří jsou zapojeni v dalších církevních projektech, takže i kdybyste byli třeba jenom zvědaví, co se v církvi vyvíjí za software, tak doporučuju se do toho Glow Space přidat a potkáte se tam určitě se zajímavými lidmi. Tak tím bych vám poděkoval za pozornost a asi bych se podíval na nějaké dotazy, nebo klidně nějaké dotazy ještě můžete připsat. Tady vidím, že Tomáš psal asi kolik stál letní řešení. V kostele uvažujeme o podobném řešení. Díky. No, tak nevím, jak to zodpovědět, protože mě to stálo vlastně můj čas, nebo čas, který jsem na tom vývoji propálil. A pak tedy ten hardware. Především ale tam šlo o vývoj toho softwaru, který to nějak automatizovaně bude řešit. Tak kdyby šlo o nějaký konkrétní rozpočet, nebo pokud byste dokázal říct, co vás konkrétně na tom zajímá, nebo co byste konkrétně chtěli, tak napište mail a můžeme se o tom pobavit, kolik ten hardware by stál a samozřejmě ten software můžu přenechat. Pak tady píše pan Vojta Beran: skvělá práce s Mekam a rozšířím můj předchozí dotaz.
Tak pokud byl hardware financován ze sbírek, tak jak bylo obtížné přesvědčit ekonomickou radu farnosti k investicím, třeba na úkor nákladných oprav kostela? Tak to nedovedu úplně zodpovědět, protože vlastně tu finanční stránku mají na starosti jiní lidé a já vlastně jsem to s nimi konzultoval nebo měl jsem návrhy a ty návrhy buď byly přijímány nebo zamítány. Můžu případně předat nějaký kontakt, pokud napíšete mail, nějaký kontakt, se kterým se o tom dá pobavit, ale naštěstí, nebo jsem vděčný za to, že v té naší farnosti to šlo snadno. A je tady poddotaz. Měli jste nějaký incident s památkáři při instalaci hardwareu? Tak k tomu bych řekl, že pokud nikdo z vás nás neudá, tak si myslím, že to bude v pořádku. A ono tam, my jsme měli velkou snahu to udělat co nejméně invazivní, aby se do ničeho nezasahovalo, aby v případě potřeby se všechno dalo zase odstranit a nebylo to vůbec poznat. Takže myslím, že my jsme to historické hledisko v podstatě vůbec nijak neporušili nebo neponičili. Hledám, jestli je tady ještě nějaký dotaz. Ale žádný dotaz asi nevidím, jenom tam nějaké děkuji za přednášku. Tak asi pokud je to z dotazů všechno, tak je to asi konec této prezentace. Dobrá, děkuji. Také jsem nenašel žádný dotaz v chatu, tak bych rád poděkoval jménem svým a jménem návštěvníků také za zajímavou přednášku. A nyní nás čeká podle programu přestávka na oběd a program bude potom pokračovat zase v 1 hodinu. Takže vám moc děkuji, že se účastníte tohoto programu na tomto treku a můžete se těšit zase v 1 hodinu na pokračování dalšího programu. Já bych rád poděkoval tedy za příležitost tady být, jestli můžu. A ještě bych znovu zdůraznil, že pokud kdokoliv máte nějaký dotaz, tak určitě se ozvěte na ten mail, co tady na tom posledním slajdu dole je. Jsem otevřený tomu bavit se o čemkoliv, ať už by to bylo nějaké použití toho softwaru, který tam tedy máme, nebo nějaké konzultace, protože jsme narazili na spoustu technologických zádrhelů nebo věcí, které jsme řešili, tak určitě nějak poradit, pokud budu moct, tak rád poradím. Takže s čímkoliv se ozvěte, jsem tomu otevřený. Dobré, děkuji za připomínku. Jistě všichni vidíte e-mail, takže můžete se ozvat, jestli máte nějaké dotazy, které vás ještě nenapadly. David Indra vám je jistě zodpoví.